výskytu, možného podezření na výskyt onemocnění ebolou v České republice. Poprosím o úvodní slovo ministra zdravotnictví Svatopluka Němečka. Prosím, pane ministře. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já jsem velmi rád, že mohu tedy ještě jednou oficiálně potvrdit tu informaci, která již proběhla dnes ráno a která k nám dorazila nad ránem z institutu Roberta Kocha v Berlíně, a totiž, že laboratorní vyšetření toho pacienta, kde bylo podezření na onemocnění ebolou, bylo negativní a o onemocnění ebolou tedy nejde. To je první informace. Druhá informace, a ta je pro nás velmi povzbudivá a velmi pozitivní, že byť se toto onemocnění neprokázalo naštěstí, tak nám to prověřilo fungování celého systému, který je nastavený právě na opatření a boj proti tomuto onemocnění, kdyby tady bylo zavlečeno, že zafungovalo vše velmi dobře, že systém funguje, všichni postupovali tak, jak mají, a i z časového hlediska se to zvládlo ve velmi rychlém čase. Já bych využil této příležitosti a chtěl bych velmi poděkovat všem, kteří se na všech těchto opatřeních podíleli, protože samozřejmě v tom okamžiku se nehrálo o to, kolik je hodin, jak dlouho jsou v práci, kolik hodin práce mají za sebou, ale to, aby všechno fungovalo. A já chci velmi poděkovat jak zdravotníkům z epidemiologické služby, tak zdravotníkům na Bulovce za tu práci, kterou odvedli a předvedli, že nám systém funguje. To je za další. A dnes vlastně na zasedání pracovního štábu Ústřední epidemiologické komise jsme se domluvili ještě na jedné věci. My jsme vlastně teď tímto podezřením prověřili funkčnost v reálu celého toho systému od záchytu pacienta v terénu až po nemocnici na Bulovce, ale domníváme se, že by bylo vhodné i v praxi prověřit funkčnost toho druhého pracoviště, to znamená Těchonína. Já bych navrhl, aby se konalo tedy aktivní cvičení i tedy s aktivací Těchonína a prověřením všech těch systémů v tomto pracovišti. My tuto záležitost projednáme v pondělí na zasedání celé Ústřední epidemiologické komise, kterou na 14 hodin svolávám, a poté bych to rád tedy projednal a potvrdil na zasedání Rady obrany státu, která se koná ve středu, Bezpečnostní rady státu, která se koná ve středu. Děkuji, pane ministře. Tím, kdo koordinuje celý systém vlastně od záchytu pacienta, je hlavní hygienik a jeho spolupracovníci. Poprosím tedy pana Vladimíra Valentu, aby popsal práci, kterou odvedli oni. Vážené dámy a pánové, dobrý den. Já bych v prvé řadě chtěl stejně tak jako pan ministr poděkovat všem, kteří byli zapojeni do toho systému a splnili svoji roli tak, jak byla předepsána. Dál bych chtěl samozřejmě potvrdit jeho slova o tom, jak ten systém fungoval. Pro mě nejdůležitější tento moment je, že jsme si tedy opět prověřili, a bylo to již podruhé, systém záchytu vlastně eboli v České republice. Tentokrát to byl záchyt tedy ve zdravotnickém zařízení. Zdravotnické zařízení na Homolce, kam ten pacient přišel, s ním po prvních informacích, které získalo, zacházelo tak, jak mělo. Pacient dostal ústenku, byl v izolaci, byl okamžitě informován jak ústavní epidemiolog, tak epidemiolog hygienické stanice hlavního města Prahy, kteří následně rozhodli o tom, že vzhledem k míře klinických příznaků, byť nebyly úplně jasné, tak ale vzhledem k cestovní anamnéze a epidemiologické anamnéze s tímto pacientem bude zacházeno jako s pacientem vysoce rizikovým z hlediska eboli. Bylo rozhodnuto o jeho transportu do určeného zařízení, do nemocnice na Bulovce předepsaným způsobem a na základě vyhodnocení samozřejmě rizika. Stejně tak v ten moment byly informovány všichni dotyční a struktury, které mají být informovány v tom systému, integrovaném záchranném systému. Já jako hlavní hygienik jsem následně informoval Státní zdravotní ústav o tom, aby zajistil bezprostředně dopravu vzorků do institutu Roberta Kocha, což zafungovalo velmi dobře. Bezprostředně jsme měli výsledky vlastně brzy ráno dnes. Takže tady to zafungovalo stejně tak, jako v průběhu celého toho
vlastně vyšetřování probíhalo, epidemiologické šetření, vyšetřování kontaktů, které byly vytipovány jak z hlediska rodiny, cirka 10 kontaktů z hlediska zdravotníků, 3 kontakty z hlediska spolupacientů, také 3 kontakty. Tyto kontakty byly vyhodnocena jejich míra rizika poučení a podle výsledků by eventuálně následně bylo rozhodnuto o dalším stupni zdravotního dohledu. Tak to byli informováni, že ten výsledek je negativní. Tolik, který z mého pohledu pacient byl předán do zařízení, které k tomu bylo určeno a ta epidemiologická práce proběhla tak, jak měla proběhnout. Děkuji. Děkuji a místem, kam byl pacient převezen a kde s ním dále pracovali, byla nemocnice Na Bulovce, proto je tady s námi ředitelka této nemocnice, paní Andrea Vrbovská, aby popsala, jak pracovala nemocnice Na Bulovce po záchytu pacienta. Prosím, paní ředitelko. Dobrý den, já bych především chtěla poděkovat všem lékařům a sestrám, kteří včera byli v práci a kteří odvedli velmi dobrý kus práce. A než popíšu celý ten průběh, který v podstatě nastal od 15, zhruba po 15. hodině odpoledne, kdy pacient byl na Bulovku přivezen, především vyzvednout práci toho celého systému a toho, jak se tady opakovaně na ministerstvu zdravotnictví scházíme, řešíme tu situaci, připravujeme všechny ty plány. Takže tak, jak je to v tuto chvíli nastaveno, tak je to opravdu velmi funkčné. To znamená, pacient, který byl identifikován ve zdravotnickém zařízení na Homolce, za všech bezpečnostních kautel specializovanou sanitkou přichází na Bulovku, kde starší lékař ve službě, který je i členem tohoto zvláštního týmu pro ebolu, nebo respektive pro vysoce nebezpečné nákazy, aktivoval bioboxy, to znamená, pacient byl umístěn v tom záchytném bioboxu za velmi přísných hygienických pravidel, to znamená práce ve skafandru, jak paní doktorka, tak další personál. Byly odebrány ty krevní vzorky, tak jak už tady zmiňoval pan náměstek Valenta, a odeslány do Berlína. A samozřejmě nastávaly i další opatření, které vyvolaly trošku manévry na Bulovce. To znamená, že uzavření dvou pater infekční kliniky téměř hermeticky, tak aby byly minimalizovány možnosti toho přenést tuto nemoc dál, nebo jakýkoliv prostě jakákoliv minimalizace šíření další nákazy. Takže pokud jste někteří z vás zaregistrovali na Bulovce 10 nebo 15 sanitek, bylo to především proto, že jsme evakuovali pacienty z těchto pater do jiných pavilonů Bulovky, tak aby samozřejmě všichni byli umístěni ve zdravotnickém zařízení, nebylo ohroženo zdraví ani hospitalizovaných, ani dalších pacientů. V žádném případě se nejednalo o stěhování nebo evakuaci kontaktu, tak jak tady uváděl pan náměstek. Byla to prostě jedině opatření v rámci těch epidemiologických kroků v rámci nemocnice Na Bulovce. V podstatě všichni zaměstnanci, včetně vedoucího krizového štábu, vedoucího dopravy, lékařů epidemiologického týmu, do pozdních nočních hodin v podstatě toto na Bulovce řešili a ráno, stejně tak jako pana ministra, všichni jsme byli informováni o tom, že tento výsledek je negativní a Bulovka se vrátila do normálního provozu, takže ještě jednou děkuju. Děkuji, paní ředitelko. Nyní je prostor pro vaše dotazy. Prosím, Česká televize. Mě by zajímalo, jestli tento případ a vůbec ten samotný fakt zanesení nákazy do Evropy nějakým způsobem mění ten základní mechanismus toho preventivního dohledu epidemiologů, jako je třeba kontaktování lidí přes ambasády v zahraničí a podobně. Děkuji. Asi dotaz na hlavního hygienika, prosím. Myslím si, že právě tento případ potvrdil správnost toho nastavení té epidemiologické práce. Ten případ byl podchycen, kontakty získány. Samozřejmě tím, jak dochází k eskalaci problému i v Evropě, tak se utvrzují ty mechanismy, které máme nastaveny. Epidemiologické týmy na všech krajských hygienických stanicích drží pohotovosti a jsou připraveni. To se prokázalo i vlastně v průběhu tady toho případu, i toho případu v Pardubicích. Pokud se týká získávání informací o našich občanech v zahraničí, máme podchyceny studenty, kteří se vracejí a jsou individuálně posuzováni a eventuálně vyhodnocen stav tak, že se nad nimi nařizuje zdravotní dohled. V případě potřeby máme přehled o humanitárních pracovnicích, máme přehled o pracovnicích ambasád, které tam jsou. Horší situace samozřejmě kolem turistů nebo podnikatelů, kteří přijíždějí do té oblasti. Tady spolupracujeme s ministerstvem zahraničí, s jednotlivými ambasádami, aby upozornili tyto občany, aby dali o sobě vědět, jsou informováni o tom, jak se mají chovat a
případně jim nabídnuto, nebo respektive jsou upozornění na odpovídající zdravotnické zařízení v té zemi, ve které se právě nacházejí, a o tom, jak se mají zachovat poté, až se vrátí. Ne všichni, ale samozřejmě toto využijí nebo kontaktují. Takže proto se může stát, že tito lidé se mohou vrátit bez toho, že by vlastně byli podchyceni. Proto je ale nastaven ten systém ve zdravotnickém zařízení, aby okamžitě na to bylo myšleno při odebírání cestovatelské anamnézy, a ten systém se rozjel. Děkuji. Další dotaz, zpráva, prosím. Víte už, co tomu pacientovi je? Zatím ta definitivní diagnoza, jaksi verifikována, není. To tady nebylo zmíněno. Projevy, které pacient měl, to znamená především ta vysoká horečka, která má asi pětidenní historii, pacient asi pět dní jaksi trpěl vyššími horečkami, může napovídat malarickému onemocnění anebo tropické horečce dengue. Oboje možné. Malarika už pacient dostal antibiotika taky, takže v tuhle tu chvíli ta základní jaksi prevence a i terapie byla nasazena a bude se v ní pokračovat ve smyslu toho, že víme, že už to není ebola. Třetí se hlásila televize Nova, prosím. Pavlína Kosová, televize Nova. Mě by zajímalo, zda můžete popsat vlastně ten průběh, co se dělo s pacientem ve chvíli, kdy přišel do nemocnice na Homolce. Zda ho brali do nějaké separátní místnosti, nebo jak to tam vlastně probíhalo? Pacient přišel do ambulance, byla mu odebrána anamnéza, uděláno základní tedy vyšetření, poté co tedy bylo zjištěno, že to je opravdu infekční záležitost, že má zvýšenou teplotu, byla mu nasazena ústenka, byl dán do izolace, byl zavolán epidemiolog a už se rozbíhal mechanismus, který jsem tady popsal. Další dotaz na pořadníku, nezlobte se. Já jsem zaznamenal, že už v srpnu jste se snažili získat nějaký seznam lidí, kteří pobývají v těch rizikových oblastech. Tak se chci zeptat, jestli se ho podařilo nějak vytvořit, kolik lidí na něm je a jestli na něm byl ten muž, o kterém se dneska jedná. Jestli jste o něm věděli aspoň trochu předem. Já jsem tady popsal skupiny lidí, kteří jsou v těch oblastech, případně kteří se vracejí. Tento pán patřil do té poslední skupiny, tedy těch turistů a vlastně biznismenů nebo podnikatelů, kteří navštěvují tuto oblast jakéhokoliv důvodu. My máme vydáno tedy doporučení, aby se tyto oblasti, spolu s ministerstvem zahraničí jsme ho vydávali, aby se tyto oblasti nenavštěvovaly, pokud není zvlášť výjimečný důvod. Nicméně ten zákaz samozřejmě vydán není. Není vydán nikde v Evropě ani po světě. Takže musíme tedy čelit těmto, řekněme, situacím, kdy se dovíme o vlastně pobytu toho člověka až následně. Snažíme se kontaktovat přes ministerstvo zahraničí, to už jsem tady vysvětloval, přes ministerstvo průmyslu a obchodu, které požádalo vlastně firmy, které jsou v České republice, aby dali vědět, jestli tam mají své zaměstnance. Zřídila se linka speciální na ministerstvu zahraničí, kam mají oznamovat vlastně pobyt nebo možnost návratu, ale je to, řekněme, zatím v té situaci, že těch lidí, kteří jsou přihlášeni do tohoto systému, se spíš jedná o jednotlivce. Ty, o kterých víme, z těch ostatních skupin, studenti, kteří se vracejí, pracovníci ambasa, pracovníci humanitárních misí, ty máme podchyceny jmenovitě a o nich víme. Ale tito náhodní turisté a podnikatelé, to je složitější problém. Můžete říct, jak se postupovalo ve vztahu k pacientově rodině, jak jeho rodinní příslušníci, jestli oni byli pozváni do nemocnice nebo zdravotníci vyrazili za nimi? Děkuji. Byli kontaktováni epidemiologem, který prováděl epidemiologické šetření, vyhodnocená míra jejich rizika, neměli žádné příznaky, neprojevovali onemocnění, takže byly dány pod tento, řekněme, nejjednodušší typ zdravotního dohledu, který by se okamžitě změnil po jakémkoliv dalším negativním vývoji toho pacienta. Vláda schválila pro postižené oblasti pomoc ve výši
asi 4 milionů korun. Jsou už ty ochranné oděvy na místě nebo už byly odtransportovány z Čech? Podle mých informací vláda tedy rozhodla, že ty ochranné sety mají být nakoupeny, ten nákup probíhá, ty sety budou schromažďovány v rezervách, ve státních hmotných rezervách a poté v koordinaci s hasičským záchranným sborem bude zajištěn jejich transport volnými přepravními kapacitami. Čili pokud vím, tak probíhá nákup, zatím ty prostředky ještě na místě nejsou. Slovenská TA3, dobrý den. To rozebírání vzorku probíhalo v Německu. Budete třeba vytvářet nějaké pracoviště v Praze, aby i v Česku mohly ty vzorky být rozebírány a nemuseli se posílat letecky do Německa? Tak jestli mohu, myslím si, že to je tak náročná laboratorní metoda a tak extenzivně drahá, že se opravdu nevyplatí, abychom kvůli několika individuálním případům ji měli tady v České republice. S tím souvisí potom i potřeba zkušeného personálu, který s tím bude pracovat. Já si myslím, že i v tomto případě se ukázalo, že ta diagnostika v Berlíně je velmi rychlá, že ty údaje jsme měli, řekněme, skoro srovnatelně, jako by to bylo v České republice. Myslím, že to bohatě stačí pro fungování systému. U nás. Já jenom dodávám, že je to přesně tak, že kvalita každého vyšetření, kvalita každého terapeutického postupu je dána jeho neustálým opakováním. To znamená, že pracoviště, které takovýchto vyšetření dělá desítky a stovky ročně, je zárukou toho, že to bude kvalitně a dobře provedeno a jakýkoliv experiment v tomto duchu není ani z odborného, ani z ekonomického důvodu přínosem. Jestli dovolíte, já bych jenom doplnil, že obdobně na tom je řada států v Evropě, těch laboratoří je po Evropě několik, které se takto specializují a jsou využívány v rámci celé Evropy. ČTK. Já jsem si jenom chtěla upřesnit, pacient měl být teda převezen na všech bezpečnostních opatření, znamená to, že pro něj přijela nějaká speciální sanitka, že byl v biobanku už na té omolce vložen do biobanku. A jak se na tu omolku dostal, veřejnou dopravou nebo autem? Přijela pro ně infekční sanita, pracovníci byli vybaveni odpovídajícím způsobem, měli ochranné pomůcky, biovak na základě příznaků a stavu, který ten pacient byl, nebyl použit. Ještě doplňující dotaz. Jo, já jsem hovořil jsem o cestě z Homolky na Bulovku. Na tu Homolku se dostavil sám. Tady to jsme samozřejmě zjišťovali, bylo to předmětem vyhledávání tedy těch kontaktů, protože přicestoval autem, tak to nebyl problém. Jestli třeba budete kontrolovat přijíždějící turisty, české podnikatele z Afriky a podobných postižených míst? Jak už jsem naznačil, ti lidé, o kterých víme, že jsou v těch oblastech, tak jsou kontaktováni, jsou bráni pod zdravotní dohled. Opatření na letišti jsou připravená tak, aby v případě, že dostaneme tedy oznámení, nebo že pronikne onemocnění, nebo bude pacient, nebo podezřelý z nákazy na palubě letadla, tak ten okamžik se spouští mechanismus, který je připravený, řízení letového provozu, které tuto informaci dostane od kapitána letadla, informuje hasičský záchranný sbor, informuje hlavního hygienika. My následně informujeme Bulovku, aby se připravila na příjem pacienta, státní zdravotní ústav a vyjíždí epidemiologický tým na letiště spolu se záchrannou službou. Letadlo přistává na zvláštní speciální zdravotnické stojance. Pacienti nebo pasažéři letadla odcházejí přes teplotní screening do vyčleněného terminálu, kde jsou tedy odebrány kontakty na ně a jsou podle závažnosti jejich rizika brány do určitého stupně zdravotního dohledu. To jsou ty pasažéři, kteří nejsou v těsném kontaktu. Pasažéři letadla, kteří byli bezprostředně kolem toho postiženého,
tak procházejí tvrdším postupem, jsou podrobeni dekontaminaci, je jim poskytnut náhradní oblek a odcházejí nebo jsou odvezeni do nemocnice na Bulovce k observační hospitalizaci po dobu 21 dnů. Naposledy je tedy transportován samotný tedy podezřelý, který je v biovaku dopraven tou speciální sanitou na Bulovku a ten postup dál už jste slyšeli. Stejně tak je zacházeno s posádkou, následně potom prováděná dekontaminace letadla. Čili toto je zhruba postup. Děkuji, další dotaz, prosím. Lucie Hořichová, medicína, jestli máte nějaký názor nebo něco víte o tom, co udělali špatně v Madridu, kde došlo vlastně k sekundární nákaze ošetřujícího personálu. Je to vyspělá země, měli veškeré pomůcky, věděli, že ten pacient má potvrzenou diagnózu a přesto se tam stalo. Říkal se, že tohle by se ve vyspělé zemi stát nemělo. Co udělali špatně? Já nemohu teď o tom spekulovat. Španělsko má připravit zprávu ECDC a Evropské unii a bezpečnostnímu výboru o tom, jak situace proběhla. Uvažuje se, že mohlo být zdrojem vlastně následné uklízení toho pokoje, ale to nechci předbíhat, bude to předmětem zprávy Španělů. Ještě jednou televize Prima. Vy jste tady řekl ten scénář, pokud by se zjistilo, že pacient je na polubě letadla, ale co kdyby se zjistilo, že on nějaké ty příznaky by měl třeba týden, 14 dní potom příletu. Jak funguje dohledávání jednotlivých spolucestujících? Spolupracuje na tom i jak policie, jak je ten systém nastavený? A jestli se můžu zeptat ještě paní ředitelky, kolik lékařů se, řekněme lidově, točilo kolem toho pacienta? Děkuji. Já jenom možná, než předám slovo kolegům, tak jenom pro uklidnění té situace. To onemocnění není infekční v době inkubační doby, to znamená, pokud ten pacient nemá příznaky, tak není nakažlivý pro to své okolí. To znamená, v tomto případě opravdu stačí, když u něho propuknou nějaké příznaky, především ty teploty, že od tohoto okamžiku se vlastně zasahuje. Pokud 14 dní předtím byl zcela bez příznaků, tak nebyl nebezpečný ani pro to své okolí. Já jenom potvrdím slova pana ministra. Pacient se stává infekčním, nebo největší riziko nákazy je tělními tekutinami. Ať už jsou to slzy, ať už je to moč, ať už je to krev, pokud pacient krvácí, a to je zdrojem rizika, to je zdrojem nákazy pro jeho okolí nebo blízký kontakt. Takže jak si v tomto stádiu onemocnění opravdu ta rizika jsou minimální. Nicméně to neznižuje jaksi charakter těch bezpečnostních opatření a dodržování všech epidemiologických zásad. Co se týče vaší otázky toho točení se, tak právě ta bezpečnost a minimalizace těch rizik je v tom, že se tam točí co nejméně lidí a všichni jsou trénovaní. My na Bulovce pravidelně teďkom jsme i zhustili ty tréninky, ty naše se cvičné, provádíme je jednou za 14 dní, kde členové týmu, a máme jich asi 30 na Bulovce v tom týmu, včetně středně zdravotnického personálu, který se pravidelně scházejí, oblíkají se do těch skafandrů, tak aby se v nich naučili pohybovat, zacházet v nich v rukavicích, aby všechny tyto návyky pro ně se stali jaksi rutinními, aby těch pochybení, eventuálně, já nevím, píchnutí se nebo čehokoliv bylo co nejméně. Takže v tuto chvíli kolem pacienta se točil lékař a zhruba dva středně zdravotnický pracovníci. A je to dáno jednak tím, jak jsem uvedla, to znamená tím setrénováním a těmi návyky a samozřejmě i prostorovými možnostmi, protože biobox není velikosti nádražní haly. Tak ještě jednou. V Děkoníně. A za druhé, jestli máte také nějaký scénář pro situaci, kdy ten pacient na sebe nebude chtít upozornit a nedostaví se nikam, a či se spíš z nějakého strachu bude chtít někde schovávat už s příznaky. Tak já zkusím odpovědět postupně a potom možná poprosím o doplnění kolegy. Zatím přesný scénář nemáme, ale v podstatě půjde o to, aby to zařízení speciální, které je tedy v režii armády, abychom skutečně vyzkoušeli v okamžiku, kdy bude aktivizováno, kdy tam bude personál, kdy to bude fungovat, a ty procesy tak, jak teď vlastně tím prošla Bulovka, byť se to nakonec nepotvrdilo, tak chceme vyzkoušet i v mnohem větším, protože kapacita samozřejmě Těchonína je větší.
péčí, tak chceme vyzkoušet na ostro a skutečně ty systémy prověřit za chodu, tak říkajíc. To je první. Druhá věc, nevím, co vám kolegové na to odpoví, ale když se vám někdo bude schovávat a nebude ochoten vyhledat lékaře, tak asi neuděláte nic. Tak já bych rád odpověděl nejprve na ty kontakty z letadla. Jako orgány ochrany veřejného zdraví máme ze zákona nárok získávat údaje o kontaktech s infekčním onemocněním, takže bychom se obraceli a dělali jsme to i v minulosti a dělá se to běžně ve světě, když se vyskytne infekční nemoc a je kontakt v letadle, že dostáváme informace o pasažérech toho letu, kteří pak jsou dohledáváni. Takže stejným způsobem bychom získali my i informace o pasažérech dané letecké linky, ty jsou povinni vlastně mít tyto údaje a poskytnout nám je. K tomu pacientovi, který by se skrýval nebo různým způsobem odmítal, tak vyhledání toho pacienta patří té detektivní epidemiologické práci a jeho donucení k tomu, aby se podrobil patřičnému režimu. V řadě případů už nyní využíváme doprovod policie nebo spolupráci policie, takže takto bychom postupovali. Takže ještě se vrátím i k členům toho týmu, jenom na doplnění dalších. My udržujeme v pohotovosti, to znamená na telefonu celý tým permanentně aktivován, to znamená, že velkým štěstím bylo, že včera zrovna sloužili oba dva kolegové, kteří jsou přímo z týmu, takže celá ta akce proběhla opravdu v minutách a v hodinách velmi přesně. Nicméně další kolegové jsou na telefonu a jsou schopni se na tu bulovku dopravit do hodiny času, takže všichni ostatní pracují podle zavedených standardů. Pacient, který jako takový přijde do zdravotnického zařízení a toto podezření je jaksi potvrzeno ve všech metodických pokynech, jak ministerstva, tak i vnitřních směrnicích zdravotnických zařízení je, že první, co se udělá, pacient se izoluje. Izoluje se prostě na uzavřené místnosti, izolují se samozřejmě i zdravotníci, kteří s ním přišli do kontaktu a pak nastupuje ta mašinerie, to znamená epidemiolog, hlášení a další rozvaha nad tím, co bude. Zda budeme přímo kontaktovat bulovku, jak bude převezen, v jaké sanice a tak dále. V této chvíli pacient byl převážen speciální sanitkou, byl oddělen od personálu, který ho převážel. Ty měli samozřejmě ty samotné jednoduché overaly, všechny ochranné pomůcky, takže ta rizika byly opravdu zcela minimální. Další dotazy nevidím. Děkujeme vám za účast na dnešní tiskové konferenci. Těšíme se na shledanou. Shledanou, hezký víkend. Shledanou.